Halo. Už nevidíš? No, už jdu za tebou, já jsem říkal, vím cestu, tak nemusíš se vracet. Jak tady napravo už můžeš vidět duny, můžeš se tam za chvilku podívat. Myslel jsem, že už půjdem tudy, myslím, že už se to dá dojít tudy do Gerskalu, ale je tady i nějaká jiná cesta. Vidíš? Písečný duny. Nesadeze. Ojo, tady to teda je. Wow, hodně zajímavý. To si grab taky. To jsem byl nebo ne? To jsem prvý byl. To je za druhé možné. Tady vidíš, že tamhle je značka 17 do Gresko. Tak si s tím ne za 20 minut. Počkat, my vlastně dojdeme do toho Greskalu, seberem ten shooter. Ne, neseberem, ten shooter není v Greskalu. Ten je v dungeonu, který je pod Greskalem. Nebo vedle Greskalu, takový se ujde. No a potom příště projdem ten hra teda, prosím. Hero s mauzolem, ano. Bude... A bude mít čas, tak Greskalu dojdem tam, ten dungeon. Pak dvě pyramidy ještě ne. Pak to pod Hirotem, jak ten finální. Pak nám zbývají bonusové lokace, to znamená dvě pyramidy a slepičí level. Tabačka. Počkat. Co vede tohle? Já jsem tě dělal kvůta trošku nepochopil. To je úplně běžně u tebe. Mhm. Můžeme na postavu to přesat probíhat. A vede tohle, protože tudy jsme vůbec... Kurva prvej komár. Nebo muška, nebo mucha, nebo co to toho prdele lítá. Yay. Spectral image. Počkat. Projdem dungeon v Greskalu. Ne. Nejdřív projdeme hrad Hirotu s tím mauzolem. No i ale jakože já jsem to rovnou posunul, jakože... Že o tam teď jsem to potom nepochopil, dal to, jak jsi říkal. No, tak projdeme ten dungeon se Greskalu. No. Bude mít poslední shooter. Ten se dá do Hirotu, tam se otevře teleport do poslední lokace. Lávový. No. Spoiler. Tak a tady už jsme jednou byli. No to spíš ty. Já možná spíš ne. Ne, tady jsme byli, tam ti to kus zatím jak se. Už no. Tady byli a tudy jsme nešli dál. Máš tady spoustu mrtvů na mém. No, mám zatím to, no. No. Můžete tady jít nahoru, kam to bude. Kolko je? Kam to k čertu vede? De facto někam vede. Tak to může být pár minut, ale spíš je naše něco doma. Tak to může být pár minut. Jak to? Proč jen pár? Proč to tu ano, než tady někoho poslouchat. Jenom tak málo. Myslel jsem málo čipsů. Sežeru si svoje málo čipsů. A jaký čipsy? No, super. Nevidím, že bych měl... Aha. Zase jenom mě zakozit můžu. Zná ty vidím, jak kdybych jenom máchal hůlou. Jaký tam čipsy žereš? To je něco. Nevím, co jsou to za čipsy. Co je tady?
tu není místností, tak to nezeptám. Krucina? To by mě zajímalo, kde vyjdem, jestli to zapak. Je? Zajímalo mě, kde, kam tohle to vede. Mě to vedlo se Bůh ví, jak dlouho hledá a hledá a to kouká a to prodávání, co to je. Nevadí, zkušenost. Dostal do hlavy, ne? Tvoje kanton dárky pěšně mizí. To je možný. Jo, něco pro tebe mám. No. Ok. Blím, blíč. Ještě se já stysl salsu. Reflindit. A jo, lepší to je. Je to od té roby, co to řekněme tak ze čtvrtky hry, no i jsem měl level 20 combat magic. Tak? Teď jsme skoro u konce a další mám další. Páš? Jo. Ustý. Jste to ani plošnej damage, jako u fireballu. Já se dolečil, sakra. Už mám těch pečů. Jo, jo, tady všude už jsme byli. Ze všech stran jsme se k tyhle lokaci už dostali. Tamhle vidíš ten most. Taky o tom jsem přišel tamhle vzadu nějaké kouzlo, když se podíváš po pravé straně. Přitom ty říká, že tady jsme byli přece a tady jsme nebyli vůbec. Pádem. Jo. Tak, že já se dolů. Jo, když co je to? Bylo to, ten. Jo, ale nevede to tam, kam si říkal, že to vede. To je zpátky do Killerabu, nevede to nikam. Jo, lítá tu mucha, protože mi přes toho lezla po nase. Zakázal bych. Kompletně vyhubit. Celý druh. Víně. Čemu jsou tu vůbec dobrý na zemi ty muchy, pokud vím k ničemu? Jo, k tomu, aby otravovali dotyčení, ne? To je po mně něco lítá. Ale kůže. Bylo se ticho. Soustředím se. Některý stromy jsou dost divný. Ale počkej, nech mě ustřílet oni. Vyběhli.
Ne, nechci velkou dezintegrátor. Trr. Můj byl jsem, ale podle mě doby se na mě pohodíte, tak... Nejde se. Tady něco leží. No, to je, tady je malá. Tak jo, tady počkej, vezmeme teď kousek vpravo přes ten most zpátky. A on to tady je tak nějak bok po boku. To mě zajímalo, jestli tady něco je. Tudy? Hehe. Aha, tady je to noha, co jsem myslel, že to je chodidlo. Tady je celá noha. No, celá se spíš říct. Ne, je to ruka, je to ruka! A jde, tady je docela dost. Já měl takhle blbě vlíků. Kutek, co ty je to mali? A jo, 136, proto se vždycky tak divím, jak tady mi to tak rychle sežere, manu. Ne, nechci rozvědět dezintegrátor. Počkej, nech mi jedno. Nech mi jo. Pryč s tebou. Dezintegrován. Ještě doléčit. Jo. No, a řekl bych, že spíš za tu celou hru víc zíluju, jak útočím. Samozřejmě. Ten zase dýmes. Aha, ten zase dopouště. Jo, já tady čekám nějakou značku. Která by ukazovala... Ale to je Mesa Desert, já četl Mega Desert. Tak myslím, že jsme se sem dostali pro za mnou. Počkat, a... to, že to je jakože udělaný, že do ty pouště, když procíš, tak jako kdyby si furt chodil do nekonečna. Jo, to jsem chtěl říct, jakým způsobem je to udělaný. Ono je to v podstatě tak udělaný, že ono to toho uživatele teleportuje na část, která je hodně podobná. To je ty, jakmile bys došel ke konci, tak je to teleportné jako kdyby na začátek opačné strany. Chápeš, ne? Takže ty můžeš chodit do nekonečna. A není to vidět, na tom to nejlepší. Ale můžeš chodit takhle po stranách a pak ti to neteleportuje. A jo, zajímavé. Tak jo, zkusíme to. Naším úkolem jest. Pyramidy zatím hledat nebudem, ty jsou tady taky někde v poušti. Při naší smůle najdeme zrovna teď. Hledáme městečko. Sakra. Mapa by ti byla stejná k ničemu, protože v tomhle by ses nevyznal, kde je jaká. Jo, já bych pal. Vydejte vědě někam níž. Nížina. Ale jdeme teda do Greska, nebo chodíme teďka v těch dunách? Teď chodíme v dunách a Greska je uprostřed těch dunů, víš. Počkat, cože? Greskal je uprostřed těch dun, ježišimarja. Greskal uprostřed dun. Ano, je to oáza uprostřed těch dun. Co jsem komu dělal? To jsi pochopil až teď? Já to nikdy nehrál. Ježiš, už tu petl kábli sluchátek v mikráke. Počkej! Teoreticky, když jsme se rozdělili, tak pak můžeme k sobě doběhnout, ale nesmíme se rozdělit tak, abychom byli příliš daleko od sebe. Což je problém. Ale tady jsou dva, ne, tady tři stromy. Musíme se blížíme. No jo, tak ten si myslí tady... Ale uživo! Cože? Tak podívej. Tvá uživací svatyně tady, co tě zabije.
Nem, třeba tady uhyneš, víš co? Aby to, aby to tvou kostru zase, zase oživilo, víš co? A mohl si zase žít dál. Počkejte tady nalevo. Škoda, že nemůžu mít těch potvor víc. Když to že nevidím moc daleko. Kam jdeš, ty blbe? Jak říkám na tebe, jak říkám na tebe, jak pakovo, to jde furt rovně. Hodně dobrý je, kámoš, jsem takhle kdysi udělal, když jsme rodi společně buťák. Jít vedle sebe v průzích, jako jít vedle mě, aby si šel. Pokus ale dál, prostě už o takovej kus, kam já už nevidím. Chápeš? Tebe tvůj násobit výkon. Ne, jasný. Budeš na pokus? Už tohle je vážně zajímavý, ale opravdu zajímavý. Jo. Mě zajímá, jak dlouho to, jakože na tom hleděli, ale koho to takhle mohlo napadnout. To zajímavé, že singláku nic takového není. Když si s tím dali práci. Ani nevím, jestli nejdem fot. Každýho prostě vedle sebe, jakože takový řetěz a jdem. Říkám, běž někde vedle mě vpravo nebo vlevo, hele. Kytky. Tady něco. No, jenže ztratím tě, co potom. Klikáš na moji ikonku. No, nebo se budem pohybovat pouští náhodně, dokávat se moje ikonka zlá nějaký. Ale. Tak jako to bychom tu mohli být rovnou na nekonec, to bychom tu byli ještě hodně rovnou. No takhle tu budeme ještě díl. No a když se ztratila, tu budeme ještě díl. Já už jsem se dávno ztratil. Říká, že tam bude nějaký výstup do pouště. Se šipkou, kudy se zhruba dát a ono nic. Bez tak schováně, tu není žádná šipka, aby se tu schováně člověk ztratil. Sakra. Doufám, že tě v pyramidách aspoň opravdu bude něco dobrýho. Do těch pyramid zatím nemůžeme, protože v jedný z nich jsou takový monster, hele, co to je? Jedný z nich jsou takový monster, který bychom neporazili. Nemoj. To je zase stane brzo nám. Takže pozor, blízko je podle mě město. Tam je napravo víc rostlin, já bych řekl, že se máme dát spíš směrem, kterým jsou kytky a tím to povede k oáze, čistě teoreticky, jako to bylo v realitě, ale. Já přesně nevím, co je oáza, ale. Nevíš, co je oáza? A. To je místo s vodou uprostřed pouště. Jasně. Tak já už nevidím kytky. Mají plné kytky. Po minutu prostě, sakra, už nemůžu kytky. To je špatný, já vůbec. Já určitě, že já nemůžu to oddálit, nemůžu to dát dál, nemůžu to víc nahnout, já vůbec nevím teď, kam jdem. Tedy vždycky vyjde nějakou vyšší tuž. Kytky. Kde? Já to mám oddálený úplně na max. A... Taky. Ale. Kaktus. Další kytky. Ale jak dlouho to mohlo trvat tyho vytvořit a přidat to sem. Wow. Netuším, ale jestli budeš odchodit za mnou, tak Greska fakt, že nenajde. Musíš chodit prostě v okus dál. To byla šikytka. Protože možná už jsme ho minuli, hele, tam je toho víc. Ale nevíš, jakože... Ne, tohle je zase to samý. Ne, počkat, to bylo úplně v té trávě. To není ona. Taky si to myslím, mapa. Nevím, jestli funguje mapa tak, jak má, nebo je podělaná. Počkej, okay. No, protože to je jo, tak, mapa tu funguje prostě jako normální. Choď prostě pokus dál, jako chápeš je tak, abys tam, kde já už nevidím, prostě na hranici. Nenže jak já mám vidět tam, kam už nevidíš.
jsem začal z toho plout. Ještě dál. No a ještě kousek a tam na povrchu těch dům, no, chodit po hřbetu, tak. Já se budu dělat napravo, ty se dělej nalevo a dobře. Protože je možné, že už jsme to párkrát přešli a bylo to prostě jenom kousek za hranicí viditelnosti. Já tady je neval. Asi tak trochu skupy. Chtěl si přestav chodit v reálu takovou poušť. To bys dechl.